Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je kandidát na prezidenta, bohužel neúspěšný, poslanec SPD a historik, spisovatel, archeolog, zkrátka Jaroslav Bašta. Jardo, vítej a jsem rád, že si spolu budeme tady po vlnách Svobodného rádia povídat. Jo, dobrý večer. Tak nějak to tam začalo zlobit. Ano, je tam echo. Ano, takže já ho teda neslyším, tak snad se to uklidní. Ty mě slyšíš dobře, jo? Já tě slyším dobře, akorát jako občas slyším i sebe, že jo, jak to. Jo, takhle. Tak tady do vysílání to zaplať pánbu nejde. Jo, tohleto, to se někdy stává. Tak v první řadě, Jardo, jak jsi trávil a jak jsi prožíval tu velmi náročnou volební kampaň? Ale tak já bych řekl, že dobře. Myslím si, že čím to trvalo díl, tím víc mě to bavilo. Takže možná, že to bylo vidět i v tom závěru, jak jsem reagoval v těch debatách a tohle. Jako byla to hezká zkušenost. A co říkáš tomu, tady jsme se bavili s našimi posluchači, že tam byly nějaké podivnosti, protože od první chvíle ti tam naskočilo 4,5% a pak se to až do konce volebního toho času nezměnilo, jako kdyby ti lidi, kteří ti házeli hlas, jako kdyby vůbec nebyli. Bylo to velice podivné. Ne, tak jako já jsem pak měl možnost sledovat některé ty věci, které zpětně dělali některé agentury, tak já jsem tam měl takové jako zvláštní přicházení mých voličů vlastně mezi mnou a Andrejem Babišem. Ono to bylo, nakonec to dopadlo tak, že většinu hlasů, který jsem dostal, tak jsem dostal mimo SPD. A to jste zjistili jak? Právě podle těch grafů a toho zjišťování, je to tam to Pew Research, který to mělo asi nejlíp. No, v zásadě to vypadalo tak, že v tom prvním kole, oni teda to zjišťovali podle bývalých voličů, jako podle posledních voleb. Takže podle tohohle zjištění pro mě hlasovalo jenom 18% voličů SPD. Po těch, kteří tedy volili SPD v minulých volbách, což bylo asi 90 tisíc hlasů. A na druhé straně jsem po 30 tisících získal od bývalých voličů ANO, bývalých voličů Spolu, dokonce nějaké hlasy i od Pirátů a STANu a 30 tisíc od prvovoličů a vlastně takový, a ten zbytek, to gro, jsem měl od těch mimoparlamentních stran. Takže a tam k tomu přesunu mezi mnou a Andrejem Babišem došlo těsně před volbama a vlastně potom pondělku, kdy ho osvobodil soud a tam pak vypuchla panika, že se do druhého kola kvůli mně Babiš nedostane, že tam půjde Pavel s Nerudovou. Takže ty voliči na poslední chvíli zase šli na jistotu a přeběhli. Ano, je to tragédie, já jsem to tady sledoval i od našich posluchačů, voličů SPD, protože zaprvé veliká část našich posluchačů mi dávala najevo, psali to, mluvili o tom do mailů, na SMSky, že budou volit Jaroslava Baštu. Ovšem někteří právě taky říkali, a byli to, jak se sami přiznali, voliči SPD v minulých parlamentních volbách, že
nevěří, že by si se mohl dostat do druhého kola a že díky hlasům, které ty sebereš Babišovi, že by tam opravdu mohla nastat ta situace Pavel a Nerudová. Takže takhle asi. A není to trochu smutné od těch voličů, protože těch voličů do parlamentních stran v roce 2021 SPD bylo asi 560 tisíc nebo 580 tisíc a kdyby všichni tíhleti voliči šli a hodili ti to, tak seš zcela evidentně ve druhém kole. No, jako, tak jako v tomhle případě hold zapůsobilo více faktorů, ten poplach a to hraní na tu jistotu to asi takhle dokončil. Ale já si z toho zase tak moc nedělám, protože to bylo poučení, že jo, i pro příště tam se ukázalo mimo jiné to, že opravdu rozhodovalo to, jak dlouho kdo dělal kampaň. A protože když se na to podíváš, tak Petr Pavel začal s prezidentskou kampaní před 3 lety. Ano, ano, ano. Andrej Babiš v podstatě se k tomu přiklonil minimálně od začátku loňského roku, takže dělal tu kampaň nebo od hned po parlamentních volbách v roce 2021 a celý loňský rok vlastně vedl tu kampaň na náměstích, oslovoval lidi a on to dělal už předtím. A nejlépe je to vidět pak na té Nerudové, protože ta se rozhodla až někdy v květnu nebo v červnu. Investovala do toho teda opravdu hodně prostředků, měla obrovskou podporu v médiích a přesto jako ten výsledek nebyl nic moc. Takže se, proč se to rozdělili ty dva s tou nejdelší kampaní? Ano, ano, Nerudová si to v podstatě prohrála tím, že ona působila velice nejistě v těch debatách, které se potom vedly. A dokonce ale i předtím, než byli v televizi, tak tam byli různě na internetech, na těch různých serverech se s ní bavili a ona jsem dokonce zaznamenal, nevím, kde to bylo, protože já jsem její kampaň nesledoval zase tak detailně, ale viděl jsem video, kde ona měla na papíře na taháku odpovědi na různé typy otázek a vždycky to hledala, protože sama neměla ten rozhled a neuměla odpovědět. A pak, Jardo, jak se díváš tady na tenhle ten způsob komunikace, že si to paní Nerudová vzala právě na ten tahák? No to nejde, že jo. Mimo jiné i proto, co se stalo jí, že to pak hledáš, to prostě musíš o těch věcech něco vědět. Na nejvíc můžeš mít napsan nějaký jednoduchý hesla. Ano, ano. O kterých se to odvíjí. Jo, klíčový slova. To je asi ideální. Tak tam bylo, mimochodem, tam bylo docela zajímavé, jak se ukazuje v té závěrečné fázi. Ty, kteří ty volby organizovali, tak se byli vědomi, že ani Nerudová, ani Pavel nejsou debatéři a že kdyby se dostali do nějakých, jako do normální situace, jako měli všichni ostatní, museli vystupovat v těch debatách, takže by se ukázalo, že jsou slabí. Takže oni udělali to, že prostě se rozhodli, že budou 3, o kterých se bude mluvit a ty ostatní byly, těch 6 bylo do počtu a hlavně šlo o to, aby jim nikdo nekladl otázky. No všimně si, že já jsem třeba plnohodnotně v té debatě, kde byli všichni, mohl vystoupit až od 12 hodin v pátek v den voleb. To byla ta debata v tom rozhlase. Ano,
Ano, a taky jsem si všimnul, když jsi byl na těch různých debatách, separovaných debatách, tak hlavně to bylo na té České televizi, tak jsem si všimnul, že zatímco mluvili ti kandidáti sluníčkářští, tak ty nechal mluvit ten pan Řezníček, ale tobě nenechal odpovědět na jednu jedinou otázku, aby ti neskákal do řeči. Ale nejenom to, on tam provedl něco, co moderátor nikdy nesmí udělat. Než mi dal slovo, tak vynesl hodnotící soud. Ano, ano. Jo, tak ano. Prohlásil, že říkám něco, co je jako co nejde, a měl k tomu dlouhé řeči místo toho, aby mě dal slovo. Ano, to jsem si taky všiml. Ono takhle, ono už se na školách pro, já nevím jak teďka, ale už na školách pro novináře se ty adepti učí při těchto těch takových důležitých rozhovorech, jak znejistit a rozhodit kandidáta nebo člověka toho, který je interviewován, tak jak ho rozhodit, aby se nemohl soustředit na otázku a aby tam začal blekotat. A to je přesně ono, ty agresivní otázky, skákání do řečí, skákání z otázek do otázky, a to jsou všechno přesně popsané věci, které se ti lidé učili, aspoň za nás to tak bylo, a aby ten druhý na té druhé straně byl znejistěný. Zatímco když někoho podporuji, tak mu dám jednoduchou, jasnou otázku, která není složitá, a nechám ho mluvit. Ano. No tak ne, že bych si z toho něco dělal, ale je fakt, že prostě projev, do kterého ti skáčou, vypadá úplně jinak, než když můžeš mluvit normálně, že jo? Ano, ano, ano. Pro posluchače. Jo? A člověka to pak nutí jako mluvit ráznějiš a vysypat ze sebe ty věci dřív, než mu stačí do té řeči skočit a podobně, a prostě trvat si na svým. Já jsem, my jsme hovořili o možném kandidátovi už před 5 lety, když Zeman, no před 4, no před 5 lety, když Zeman obhájil ten druhý mandát volební, tak už jsme tady s přáteli, který znáš taky, třeba s Lenkou Procházkovou, tak jsme debatovali o tom, že už tehdy jsme začali vybírat, kdo by byl vhodným kandidátem pro obyčejné lidi, pro vlastence, pro lidi, kterým záleží na naší zemi a chtějí se mít dobře v té naší zemi. A tehdy Soňa, a to musím přiznat, už před 5 lety Lence prohlásila, no já znám jedinýho člověka, který by to mohl splnit, a to je Jaroslav Bašta. Takže takovouhle důvěru si měl, ale i u nás u Svobodného rádia. Já vím, no, ale jako rozhodlo se pak až v září a pak za ty měsíce, které byly dovolen, se mi nepovedlo to hlavní, co jsem potřeboval. Já jsem potřeboval v oběd oslovit všechny členy a tím pádem i voliče SPD, že jo. To se mi povedlo jenom z části. A tak, a jsme u toho. Když jsme se bavili ten minulý rok, někdy na jaře, kdy jsi byl nominován, protože Tomio Okamura o tebe uvažoval už na jaře, a tak jsme se ho ptali, kdy začne kampaň, a on říkal, že ji nemůže uspěchat, tu kampaň, aby se nemohlo stát, že by vytahovali a dehonestovali vymyšlené záležitosti. A já se domnívám, že to byla chyba právě proto, že si nestihl oslovit dostatečný počet voličů SPD. Já si myslím, že to byla chyba, tohleto. No to je jako možné, nicméně jako vycházejme z toho, co se stalo, co bylo, a je třeba na tom hledat některé pozitivní prvky. A já bych řekl, že v tomhle případě spoustě lidí dochází, když vidí, kdo proti sobě je v tom finále té volby, takže dochází, že kalkulovali špatně.
No, jasně ano, ale pozitivum tam bylo jediné, Jardo. Ty jsi kandidoval do sněmovny a kandidoval jsi v Pardubickém kraji a předtím jsi byl už dost dlouhou dobu mimo politiku. Sice jsi publikoval pro znalce, to bylo, jsi byl jasná persona, ale věnoval jsi se spíš psaní knížek a odborných článků. Já teďka třeba jenom pro informaci, tak čtu na pokračování tu tvoji knížku, co si dával dohromady s Lenkou Procházkovou, Stát jsme my. A musím ti složit hold, Jardo. Já jsem tam čet články z roku 2017 a ty si tam v těch článcích v podstatě předpovídal to, co se později za 3-4 roky stalo. Jo, takže tahle ta knížka možná měla vyjít taky dřív, nemyslíš? No, ale jako vyšla na poslední chvíli. Ano, ano, vyšla na poslední chvíli. Je opravdu skvělá. Já ji čtu a poslouchají hodně lidí. A tím se musím omluvit, vážení posluchači, kteří posloucháte to pravidelné čtení v úterý a ve čtvrtek těch knížek významných lidí a významných témat, že tento čtvrtek dneska od 17. hodiny nebyl, nebo respektive byl zrušen, teda zrušil jsem, abych byl úplně přesný, toto čtení knížky Jaroslava Bašty Stát jsme my, a to z jednoho prostého důvodu, protože jsem právě dneska předpolednem vezl Soňu Zikmundovou na poměrně dost složitou operaci očí do Sešovické nemocnice, ústřední vojenské nemocnice ve Sešovicích, protože měla utrženou sítnici a hrozilo, že oslepne na oko. A bylo to už tak vážné, že přestávala úplně vidět. No a protože jsme nechtěli, aby ležela v nemocnici kvůli psychickému stavu po té operaci, tak jsem si tam odpoledne pro ní musel po té operaci jet. No a přijeli jsme až 17:30 večer, takže jsem to zkrátka nestihl, tak proto se omlouvám. A zároveň bych chtěl všem, kteří jste v SMS-kách, spoustu SMS-ek mi přišlo, mailu, kde jste přáli a drželi palce nebo pěsti Soně, aby to dopadlo dobře, tak prosím vás, operace dopadla dobře, sítnice tam je přimlasknutá, teď musí týden ležet na břiše a když třeba musí jít na záchod, tak musí jít s maximálně skloněnou hlavou, nesmí nic těžkého dělat, nesmí ani zvednout, já nevím, nic zkrátka těžšího, třeba krabici mlíka. A potom týdnu bude muset ještě další týden chodit s hlavou dolů. Takhle to nařídil pan primář Sešovické nemocnice a Soňa to bude samozřejmě pečlivě dodržovat za mé pomoci, protože to jinak tak nejde, protože jinak by hrozilo, že by se ta operovaná sítnice se utrhla. Tak to jenom na to, já se Jardo omlouvám, ale musel jsem to říct. Tak a teďka se vrátíme k té tvé kandidatuře. Co říkáš, Jarouši, na to, že díky té prezidentské kampani si vešel do povědomí mnoha lidem, kteří tě vůbec neznali, kteří se o to tak nezajímali a vůbec tě neznali. A tvé vystoupení nebo tvá vystoupení kvitovali potom ke konci kampaně velmi pozitivně. Necítíš ty sám, že jsi tady dokázal, ty osobně Jaroslav Bašta, že SPD není v žádném případě stranou jednoho muže, jak se to kolikrát tvrdí? No, myslím si, že tohle se povedlo, proto já jsem také zdůrazňoval ty výsledky, ano, které byly podle toho, že jsem oslovil spoustu lidí právě mimo tradiční voliče SPD. Jo? A jako je pravda, že se s tím setkávám
Denesa denně, když jedu do práce nebo jdu nakoupit nebo něco podobného, ke mně přicházejí lidi a říkají mi, že mě volili a že je to mrzí, že to dopadlo takhle, ale že teda jsem byl jediný, který mi jim dával nějakou naději, že to může být jinak. Tak a teďka ty jsi si tím, že si podle mého názoru si byl, no ne, ne podle mého názoru, to je fakt, jsi byl jediným kandidátem na prezidenta, který si jasně dopředu deklaroval, že budeš dělat všechno proto, abychom nebyli zataženi do války na Ukrajině a že by si se... Ano. A že by si se snažil, já jsem si musel kejchnout. Tak jsem se vypnul, aby to nebylo slyšet. A že by si se snažil odvolat tuto Fialovu vládu. Byl si tím si se, a teď se ptám, Jardo, nevadí ti, že jsi teď označován těmi agresivními příznivci pětikolky jako proruský troll? Nevadí, protože já jsem na takovýhle nálepky zvyklý přes 50 let, takže si z toho vůbec nic nedělám. A jako spíš mě pobavilo, že tam má témata a čas od času i retoriku převzal Andrej Babiš. Tak to on dělá už od samého začátku, co je v politice. Že krade témata, to já vím. Já další, co by mě zajímalo, seš poslanec SPD, tím poslancem zůstáváš dál, takže se budeš věnovat práci ve sněmovně a protože máš velmi široký geopolitický rozhled, tak samozřejmě víš, na rozdíl od mnoha dalších, co která situace ve světě znamená z geopolitického hlediska. Zeptám se tě, jak vidíš, Jardo, prohlášení turecké strany, že do, já nevím, 2 let Erdogan vystoupí z NATO? To zatím se objevuje, myslím si, že to byl jediný člověk, jmenuje se Sanjak, který to řekl takhle natvrdo, ten dokonce uvedl poměrně kratší termíny v měsících, ne teda v letech, ale je to v tomto případě bych řekl, že se to dalo očekávat, protože žijeme v epoše, kdy začíná proměna toho unipolárního světa, teda tam, kde tomu všemu vládly Spojené státy a jejich spojenci ke světu multipolárnímu a je to vidět prakticky všude. Že jo, nejenom teda v Evropě, kde je na té jedné straně Ruská federace, na druhé kolektivní západ a pak země, které kolem toho nějakým způsobem se pohybují. Právě to Turecko ví, že by geopoliticky mělo patřit k té asijské straně, kde je Čína, svým způsobem Indie a potom Irán. A jako takže Turecko jako člen NATO by muselo čelit něčemu, nebo musí čelit něčemu, co, když se to Erdogan spočítá, tak může být časem nad jejich síly, takže možná bude měnit stranu. To je první takovýhle moment. Druhý moment, který je, tak ten hlavní střet, který ve světě bude, tak bude mezi Spojenými státy a Čínskou lidovou republikou. Takže do té doby se jako zcela logicky Spojené státy budou snažit, aby
Ruská federace co nejvíc vykrvácela, případně utrpěla porážku na Ukrajině. Takže tím pádem hrozí eskalace války v Evropě. Další věc, která patří do té vysoké politiky, jak to vidíš, Jardo, to, že Německo a Spojené státy se rozhodli, že budou dodávat Ukrajině ty moderní tanky, co ze strany Německa to budou Leopardy dvojky a ze strany Spojených států to budou Abramsy. Četl jsem, že proti nové taktice s těmito tanky neumějí Rusové bojovat. Myslíš si, že toto už není přímé zapojení se aliance NATO do té války mezi Ukrajinou a Ruskem, která má všechny atributy občanské války? Tak tohle už aspoň z ruského pohledu už je to přímé zapojení Západu. Rusové na to reagují, tam se stačí podívat na těch několik vyjádření Sergeje Lavrova, který celkem jasně hovoří o tomto. Jinak pokud jde o to nasazení těch moderních tanků a to, o čem se mluví, že by to měla být vlastně rozhodující zbraň v té válce, že by až tam ty tanky budou a rozjedou se, takže skončí až někde na Krymu osvobozením všech těch území, které byly v roce 91 vlastně až do roku 14 součástí Ukrajiny. Ale tam je pak dobré naslouchat ještě těm střízlivějším hlasům, protože výcvik třeba na tom Leopardu, když o tom hovořili naši, že když teda dostaneme ty Leopardy, tak to trvá rok, než se s tím naučí zacházet. Jako je možné, že už některé ukrajinské posádky to zkouší v Polsku, v Německu nebo na dalších, ale je tedy otázka, budou tam moderní zbraně, ale kdo, jako bude-li ta posádka, která je bude obsluhovat na stejné výši, jako ty tanky, ve kterých budou bojovat, tak to zůstává jednou velkou otázkou. Druhá věc je, ale o tom mluví ti Rusové taky, nejvíce o tom hovoří Medvěděv, prostě oni připomínají, že v takovémhle případě mohou použít proti, v případě, že by prohrávali daleko mocnější zbraně, nezmiňují tedy taktické jaderné zbraně, ale může to být zahrnuto stejně tak, jako by mohli používat třeba vakuové bomby, což už je podle některých těch zpráv z toho bojiště, tak v malém zkouší už teď. Takže to, co hrozí, je opravdu eskalace. Nejprve na té Ukrajině a pak není vyloučeno, že bychom měli velkou válku. Konec konců náš náčelník generálního štábu Řehka hovoří i o nějaké částečné mobilizaci a hovoří o tom, jak během doby budeme válčit s Ruskou federací. Ona to taky říkala paní ministryně války Černochová, která říkala o výběrové mobilizaci. To znamená, že se asi vyberou některé ročníky, ne? Ne, tak já bych jako v tomhle byl střízlivý. Jestliže nemáme základní vojenskou službu, tak jedin, kdo by mohl být mobilizován, tak jsou aktivní zálohy. Ale ona už taky říkala, aby se přihlašovali lidi, kteří chtějí bojovat na výcvik v rámci těch aktivních záloh, anebo vytvořit úplně novou dobrovolnickou jednotku, kde by se ty lidi vycvičili, i když ještě
už tedy neabsolvovali základní vojenský výcvik, protože přece jenom ti lidi, kteří ten základní vojenskou prezenční službu absolvovali, tak ty už jsou přece jenom starší. Ano, ano. Jardo, další věc, která by mě ještě zabývala. SPD a ty osobně jste jedinou stranou, kteří voláte po míru. Ostatní strany jakoby vyškrtly slovo mír ze svého slovníku a slovo mír se stává nadávkou a příčinou dehonestace lidí, kteří to prohlašují. Ty jsi v jedné té debatě prohlásil, a já jsem s tebou naprosto souhlasil, že jakýkoliv mír je vždycky lepší než válka, protože tam neumírají zbytečně lidé. Ano. A co říkáš na to, že nás nazývají, já to tvrdím taky, mírový štváči? To jsem četl. No, jako já už jsem na to upozorňoval. Je to zvláštní, protože třeba v našem trestním zákoníku máme asi tři paragrafy, které hovoří o válečných štváčích. Ano, ale mír... No, myslím, paragraf 406, 7 a 8. Takže... Jasně. Jdeme teďka na další otázku. A je to dostala podstatná otázka, protože dneska máme čtvrtek, zítra je první volební den druhého kola. Já už jsem slyšel tvoje vyjádření ohledně obou kandidátů, ale já se ti chci zeptat, kdo z těchto dvou kandidátů podle tvého názoru, zkušeného diplomata, odborníka, protože jsi byl i v těch tajných službách jako šéf nějaké kontrolního výboru nebo co, tak kdo z těch dvou kandidátů je pro český národ nebezpečnější kvůli právě tomu zavlečení do války? Jako zcela jednoznačně Petr Pavel. To, já když jsem sledoval tu jeho argumentaci, kdy se tam hovořilo právě o vlastně té možnosti, že by byla třeba, že by bylo třeba napadeno Polsko, byl by aktivován článek 5 a podobně. To byl vlastně ten největší střet na tohle téma mezi ním a Andrejem Babišem. Tak on hovořil především o odstrašování a o všech těch dalších věcech. Takže a navíc jako voják prostě jako tady bude vidět jenom jedno řešení, to znamená válku až do vítězného konce. A nebo do posledního muže. A nebo do posledního muže. No, tam je jako popravdě řečeno, přichází ta volba, přichází poněkud nešťastný okamžik z hlediska té války na Ukrajině, protože v letošním roce se tam možná bude rozhodovat, jak to dopadne a zda to teda zůstane lokální konflikt, nebo se to rozšíří na celoevropský konflikt a v takovémhle případě mít na hradě jako vrchního velitele ozbrojených sil generála, který byl v té době, kdy byl v tom NATO, natolik agresivní, že ho museli krotit dokonce i Američané. To byl ten jeho nápad, to rozmístění těch taktických jaderných zbraní na východním křídle NATO, tak neslibuje pro naši budoucnost nic dobrého. Jardo, jak jsi sledoval to podle mého názoru nešťastné vyjádření Andreje Babiše, které se objevilo na Novinkách, kde jasně prohlásil, on to teda dementoval, takže já nevím, jak to tam řekla, jak to, jestli je to pravda, nebo já jsem to oficiálně jako na vlastní uši neslyšel, já jsem to jenom četl, ale on prohlásil 3 dny před volbama, kdy mnoho voličů SPD je rozhodnuto jít volit
Andreje Babiše jako menší zlo a menší záruku zavlečení České republiky do války, a on tam prohlásil, že SPD nebude nikdy s ANO v koalici a nikdy nebude ve vládě. Jak si vnímal tohleto jeho vyjádření? Jestli to tedy řekl, on to dementoval. Zase jsem četl názory, že to řekl. Každopádně, jak to vnímáš ty tohleto vyjádření? Tam je, jako Andrej Babiš nemá největší problém se SPD, Andrej Babiš má největší problém se svým vlastním hnutím, ANO, s hejtmanem Vondrákem na severní Moravě a tuším, že s primátorem Ostravy, kteří se postavili proti němu. A tam se očekává, že po těch volbách dojde buď k rozkolu, ano, anebo odejdou odejde minimálně hejtman a zároveň poslanec Vondrák. A pak už je jenom otázka, kdo je ještě z těch lidí kolem nich doprovodí, protože se hovoří o tom, že to můžou být 2, 3, ale také až 10. A v takovém případě, když by odešli od nich, přidali by se k 5 koalici, ta by pak mohla mít, nebo snadno by mohla dosáhnout na ústavní většinu a pak nás teda jako z hlediska té perspektivy toho, co bude v nejbližších letech, potěž pán Bůh. Přesně tak, ale oni by potřebovali tedy těch poslanců víc než 10, protože na ústavní většinu je potřeba 120 poslanců, mají 108, to znamená, je potřeba... Potřebuješ je 12. Ale to 12. Už, jako pokud by bylo pravdivé, že jich má 10, že jich je s Vondrákem 10, tak jako pak už je to jenom o 2. Který by byli uplaceni. Nakonec to známe a ty si to zažíval na vlastní kůži. No, ano, když si Melčák a Pohanka. Ano, no, předtím ještě byli Wagner. Také ti, kteří odcházeli za situace, kdy opozice měla 101 hlasů, že jo, v 96. roce, byť teda opozice velmi nesourodá, sociální demokracie, komunisti a sládkovci, tak si to posichrovali hned 2 poslancema ze sociální demokracie tehdy. No jistě pamatuješ taky na aféru Wagnera, který potom byl jazyčkem na Vahách a na to fackování s poslancem Grunichem. Ano. Jo, to už dávno zapadlo do zapomnění, ale bylo to tam. Zeptám tě na jednu věc ještě, tvůj názor. Máme tady 2 varianty. Za prvé, co by se stalo s ANO, kdyby se Andrej Babiš stal prezidentem? Tím pádem on musí, stejně jako Miloš Zeman, být apolitický, to znamená, že by nemohl dělat předsedu ANO. Jak by se to mohlo potom vyvíjet, kdyby byl prezidentem a nemohl by dirigovat ANO, pokud by to nedělal zpovzdálí? Ale tak ten scénář bude úplně stejný, ať už vyhraje nebo prohraje. To je ta varianta Vondrák. Ale ten rozpad toho ANO by hrozil víc, když by vyhrál nebo prohrál? Asi hrozí víc, když prohraje. Ačkoliv jako na druhou stranu, pokud vyhraje, tak bude mít přeci jenom nezanedbatelný politický vliv. Jako pokud prohraje, tak je docela pravděpodobné, že se začnou dít věci. Protože, jak jsem se díval do programu jednání poslanecké sněmovny, tak tam mimo jiné také máme zákon, který
pro budoucnost zabrání Andreji Babišovi, aby se angažoval v politice jinak než jako poslanec. Ano, A ano. Je to obnovení toho lustračního zákona, že jo, po 30 letech nebo 20 letech, protože ten byl přijat v 91. roce. A kde teda lidi s tou pozitivní lustrací nebudou smět být ani ministry, ani jinými členy vlády. Ano, ano, vím, potom to je právě snaha té pětikoalice, aby tomuto zabránili. Ale další otázka. Jardo, co říkáš tomu? Abych se ti přiznal, tak já jsem z toho zhrozen. Po 33 letech máme tady třetí přímou volbu prezidenta a máme se rozhodovat mezi dvěma bývalými komunisty a dvěma lidmi, kteří byli buď přímo estébáky jako Pavel, anebo kteří byli z toho nařčení, jako třeba Babiš, i když se to soudně nikdy neprokázalo, ale furt se to říká. Já to považuji za tragédii, že my jsme se totiž vyvanili v 89. roce z totality, abychom se za 33 let do ní vrátili. Do ní vrátili a měli tam takovéhle symbolické postavy. Ano. Je to tak, také jeden z důvodů, proč jsem byl nominován já, tak bylo, aby jsme jako se když tak vyjádřili k té opačné lince, k někomu, kdo s těmi komunisty ani s těmi z tebe neměli nic společného. Protože když už jako jsem měl v těch svazcích nějaké označení, tak jsem tam měl označení nepřátelská osoba. No jistě, protože jsi byl sledovaný, samozřejmě, a po chartě to bylo úplně, řekl bych, takové... No, to je jedna z věcí, o kterých se nemluvilo, kdy prostě, protože z důvodů, které byly jako zcela evidentní, tak se mluvilo jenom o těch kandidátech spolupráce, důvěrnících a agentech nebo tajných spolupracovnících státní bezpečnosti. Už míň se mluvilo přímo o těch důstojnicích státní bezpečnosti, ale existovala ještě jedna kategorie, a to byly, kterou oni pečlivě vedli, to byly nepřátelské osoby, které byly nepřátelské osoby první, druhé a třetí kategorie. A tam to bylo naprosto jasné, prostě pokud byl někdo nepřátelská osoba první kategorie, tak snad v případě válečného ohrožení nebo prostě něčeho takového, tak měl být, nevím jestli určitě internován, ale spíš jako bez soudu zastřelen. Likvidován, ano. Ano, to tak, se tak, a, přesně tak. Takže, ale jako o tomhle se nemluvilo. Takže jako je škoda, že nebyl teda ten kontrast, že se mi nepovedlo postoupit do druhého kola, kdyby aspoň se ukázalo, jak to, ten kontrast mezi tou minulostí některých kandidátů. Že jo. Ale na druhou stranu zase se ukazuje, že prostě ta minulost nikoho už nezajímá, dokonce ani ne ty, kteří o tom mluví a vyhrabávají třeba ten lustrační zákon nebo něco podobného. Prostě jako je to jeden z dalších důkazů, že nejsme společnost demokratická, ale pouze posttotalitní. Co je zajímavé, to je moje další otázka. Zatímco se tady od samého počátku vstupu Andreje Babiše do politiky, tak se na něj hází tuny špíny a estébák a zloděj a o tom, a píše to
píšou to mainstreamová média a jeho hlavními protagonisty jsou politici pětikolky, ale to, že pan generál Pavel se, a je to prokázané, on o tom vždycky tak nemlčí, ale je to prokázané, že on se cvičil na rozvědčíka, to znamená špiona pro československého a sovětského, který by měl působit v zahraničí, proto se učil taky anglicky. A to nikdo neříká z těch mainstreamů, ani z těch stran politických, zatímco to strašně vadí těm pětikolkám u Babiše, tak u Pavla jako by to nebylo. Čím si to vysvětluješ, že stejný rank lidí, jeden je který generál, druhý je podnikatel, ale že u jednoho to vadí a u druhého ne. No a navíc je tam ještě takový ten základní rozdíl mezi těma dvěma, protože ten jeden, tedy Andrej Babiš, pokud byl, nebo opravdu to začal označován v těch registrech státní bezpečnosti, tedy tajný spolupracovník, tak byl vlastně pasivním objektem zájmu té státní bezpečnosti, kdy oni ho k tomu víceméně donutili, aby si udržel to místo. Zatímco ten druhý se cvičil na člověka, který měl ty agenty získávat, a to nejrůznějšími způsoby, včetně vydírání. Ano, že jo, ano, ano. A podobně. A to nikomu nevadí. Přesně. Protože tam hraje roli něco jiného, tam hraje roli to, že on ukázal, že je schopný a ochotný poslouchat kohokoliv. Tak hlavním člověkem. Prostě jsme se dostali do situace, kdy pětikolka potřebuje, aby jako prezident byl člověk, který má jenom dva návyky. Poslouchat rozkazy a v případě potřeby dávat rozkazy. Ano. Velmi podstatný fakt je, kdo je za celou kampaní generála Pavla, a to je osoba Koláře, otce toho Ondřeje Koláře, stopky, ta starosty Prahy 6, který mu tak vadil generál Koněv Socha, takže ji nechal odstranit. A Petr Kolář byl, a je to všeobecně psáno, byl velvyslancem, myslím, že ve Spojených státech, no a je napojený na, já nechci říkat, že je rovnou agent, na to nemám důkazy, ale ví se, že je napojený na CIA, všeobecně se to píše, říká, není tomu tak, že právě on byl vybrán a předurčen, myslím Pavel, proto, aby se stal prezidentem, a to z jednoho prostého důvodu. On je totiž vydíratelný z obou stran současného světového konfliktu, abych tak řekl. Protože on, na něj mají GRU, to je ruská tajná služba, neskutečně mnoho zápisů, protože on s nima už se spolupracoval, ale zrovna tak má nespočet zápisů CIA, ale i Mossad, z doby jeho působení právě v těch strukturách NATO. Není, Jardo, podle tebe vybrán generál Pavel právě z tohoto důvodu, aby byl vydíratelný a tudíž velmi poslušný a jenom plnič rozkazů? Tak já bych to spíš typoval na to, na co narazil právě v té kampani Andrej Babiš a vytáhl to na generála Pavla. To znamená ten jeho návrh toho rozmístění těch taktických jaderných zbraní na východním křídle Aliance. Protože to bylo v roce 16 a v roce 16 tenhle nápad zatrhli Američani. Ale tam je důležité vědět, že to zatrhli
republikáni, to znamená Trump. Ano. Takže a Petr Kolář má samozřejmě velice blízko právě k americkým demokratům, k tomu radikálnímu křídlu. Takže jako odtamtud vítr, podle mého názoru, odtamtud vítr fouká. Přesně tak, odtamtud vítr fouká. Další otázka, která by mě zajímala, co se týče toho následného dění ve sněmovně. Co by se stalo? Určitě se o tom bavíte, protože probíráte na SPD všechny eventuality a všechny varianty. Co by se stalo, kdyby Pavel byl prezidentem a aktivovali právě ten branný zákon, který vznikl za, myslím si, že za Stropnického, a tam se píše, jestli se nezměnil, protože to nevím, ale tam se píše, že branné povinnosti podléhají občany České republiky od 18 do 60 let. Tečka. To znamená i ženy. Ano. Myslíš si, že oni by toho začali využívat? Tak to by bylo na dlouhé lokte, ale to by určitě záleželo na tom vývoji té války na Ukrajině. Ale jestliže posloucháš prohlášení náčelníka generálního štábu Řehky, tak je to víc než pravděpodobné. Protože jestli říká, že v horizontu teda několika málo let se očekává válka nikoli s teroristy, ale se státem, který čili velká válka, ano, řekl, velká válka, ano. S armádou, dobře vyzbrojenou a podobně, což může být jenom Ruská federace, když teda odhlednu od toho, že by to teoreticky mohlo být i Turecko, tak pak je úplně jasné, co bude následovat. Ne, mě jako spíš fascinuje jiná věc, nikoli na těch politicích, ale na těch voličích, protože teď jdou značením volit, vybírají si budoucnost a vůbec netuší, jak narazí do zdi. Ano. A jak to? Slyšíme se? Slyšíme. Jak ano, oni, no, ale co říkáš na to, že lidé, kteří tady léta vzpomínci na milion chvilek, co to bylo za plejádu herců a zpěváků, kteří tam vyloženě zvraceli na Andreje Babiše. Já znova říkám, Andrej Babiš není můj šálek kávy. Vím o něm příliš mnoho. Ale tam to nebylo jediné vystoupení, aby tam neříkali, že je estébák a zloděj. A titíž lidé tleskají generálu Pavlovi, který byl mnohem horší. Jak je to možné? Umíš si to vysvětlit? Titíž lidé. Ale no, protože dvojí metr je princip české politiky. Ale vždyť je to ten návyk, který byl jako před tím listopadem. Prostě jako je černá a bílá. A jestliže je někdo, mě to vždycky připomíná takovou historku anekdotickou, kterou mě kdysi vyprávěli, když jsem byl v Plzni s klukama jako na archeologickým výzkum, nám chodili lidi, kteří pracovali ve Škodovce a teď nám líčili takovou dobrou příhodu z toho, jak tam měli nějakého ve Škodovce předsedu odboru a teď se rozhodli, když šel do důchodu v 60 letech, to bylo někdy v 70. 80. Ano, letech, ano. Takže mu dají řád práce. A když mu, takže předtím musela následovat důkladná prověrka jeho životopisu. A ihle, co zjistili, on byl ze Zbuchu, takže původem Němec,
a byl v NSDAP. Takže s kým teda přišli, a nám se zamysleli a říkali, no dobře, to je pravda, ale jako celý 50. 60. 70. léta to byl dobrý soudruh a takhle, tak to nějak zaonačte. Ano, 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 ano. Takže mu tam pak napsali, že jako soudruh má zkušenosti z více dělnických stran. Já, ano, to by se dalo napsat taky. To je síla teda, ano, to je síla. Jarošku, máme před 8 hodinou. Vážení posluchači, vy můžete psát dotazy na pana Jaroslava Baštu a znova říkám, je poslancem sněmovny neustále, to znamená i co se týče práce ve sněmovně, dotazy na telefonu 731 720 756 do studia Beta. No a ve čtvrt na 9, až se znova uslyšíme s Jaroslavem Baštou po přestávce, můžete volat i do, přímo do vysílání. Jardo, zůstaň prosím připojený a ve čtvrt na 9 se budu těšit opět naslyšenou, ano? Jo, tak fajn, zatím. Zatím. A máme po přestávce a já volám Jaroslava Baštu, slyšíme se? Malej moment, jo, slyšíme se. Tak, dobře. Teďka tam slyším zase já ozvěnu. Já to tady naopak mám dobrý. No, tak to se někdy stává, ono to přestane. Jardo, máme tady hodně dotazů, tak já myslím, že přejdeme rovnou na naše posluchače a hned tady máme první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme vás dobře. Dobrý večer, ještě jednou, tady je posluchač z Plzně. Můžu dotaz? No, můžete. Já bych se chtěl zeptat pana Bašty ohledně roku ještě 1999, protože se teďka nějak v té poslední době objevily takový ty různý protichůdný informace, zda pan Bašta podporoval nebo nepodporoval ten vojenský zásah Severoatlantické aliance proti suverénní zemi, tak jestli by mohl objasnit, jak to bylo, uvést to na tu správnou míru, včetně podpory nebo nepodpory poskytnutí toho vzdušního prostoru a území České republiky pro přesuny vojenské techniky NATO přes naše území. To je všechno. Dobře. My jsme v roce 99 na zasedání vlády, to bylo někdy na konci března, opravdu hlasovali o tom, zda bude poskytnut vzdušný prostor pro ty přesuny. Ano. A nakonec jsme to po nějaké podlouhé vyčerpávající debatě a v době, kdy už to bylo někdy po půlnoci, jsme to odhlasovali. Jo. Tak byla to, já vím tenkrát, že byli tři poslanci proti. No, Ivan David, myslím, že... Jako ten, tyhle, tohle jednání bylo uzavřené. Jasný. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové Kapale a Bašto. Chtěl bych osobně moc poděkovat panu poslanci SPD za kultivovanou kampaň, kdy ve všech směrech prosazoval heslo Česká republika na prvním místě a my jeho voliči jsme a budeme vždy se k němu hrdě hlásit. Doufáme, že i přes neočekávaný výsledek, malověrci a podobně, voleb, bude pán opravdový, moudrý vlastenec a stoprocentní demokrat. Demokrat Pašta i nadále vlajkovou lodí půl milionu jeho voličů a jejich majákem v kalných vodách v dnešní tristní situaci nejen v České republice. Ještě jednou co nejsrdečněji díky a přeji vám a vašim blízkým pevné zdraví a buďte prosím i nadále s námi, píše Bohdan ze Slezska. Jo, takže děkuju. To nebyl dotaz, to bylo jenom vyjádření podpory. Takže budu brát jeden telefon, jednu SMSku, takže teď je na místě telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchač z Vásko Metlíčí. Jednak bych vás chtěl všechny pozdravit tam, moc to líbí tam. A pak mi je dotaz na
pana Baštu ohledně článku 1. Jestli by mohl vysvětlit, proč jaksi není moc propagovaný ten článek. Ano, ano. Takže jestli by to bylo možné. Dobře, dobře, dobrý dnes, děkuju. Já ten článek 1 zdůrazňuji vždycky, není propagován proto, že zavazuje signatáře té severoatlantické smlouvy, aby všechny záležitosti se snažily řešit bez použití síly a v duchu charty OSN. Když to shrnu stručně. Protože NATO bylo založeno jako obranná organizace po válce, kdy všichni věděli, co válka znamená. Takže ten posun, který je u toho článku 1 k tomu článku 5, který není závazný, na rozdíl od toho článku 1, tak je mimo jiné také důkazem toho, že současné vedení, případně politické síly, se snaží z toho NATO udělat spíše organizaci útočnou než obranou. Já bych řekl, že už to udělali. Tak teďka... Já takhle to ideologicky zdůvodňuji, ano, že ano. Proto také pan generál Pavel v té debatě hovořil nikoliv o té snaze řešit to mírovými prostředky a bez použití násilí, ale hovořilo o strašení. Ano, ano. Což jsou mimo jiné ty jaderné zbraně na východním křídle NATO, které prosazoval původně. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kata. Zdravím pana Baštu, Dana Fictumová, Horšovský tým. Pane Kapele, vám strašně moc děkuji za vaše pořady. Jsou úžasný, úžasný, super. A teď mi prosím pěkně dovolte, abych moc a moc poděkovala panu Baštovi za jeho knihu Zvěnování. I když jsem nebyla přítomná na jeho akci v Dobřanech, i přesto tu knihu mám Zvěnování. Byly tam moje kamarádky, které mi ji přivezly. Pane Bašto, strašně, strašně moc si vás vážím a moc děkuji za knihu. Přečetla jsem ji jedním dechem. Vy jste pro mě člověk s velkým Č. Která kniha to byla? Moc si vás vážím. Ježíš, ta poslední. Já jsem ji půjčila. Ano, ano, to je ono. To je ono. Přesně, přesně. Úžasný. V Dobřanech, ano. Ano, ano. Moc, moc. Moc děkuju. Moc si vás vážím za to, že jste a jaký jste. A ještě jednou děkuju. Moc, moc děkuji. Moc děkuji. Přeji dobrou noc. Dobrou noc a děkujeme. Dobrou noc. Díky. Tak a jdeme. Zdravím oba. Pane Kapele, řekněte mi prosím, co se děje s nepoužitými volebními lístky, které jsou k dispozici ve volební místnosti. Jsou ty lístky evidované? Ptá se Ivana. Já nevím, jestli jsou evidované, neměly by být, aspoň se to domnívám. Nicméně moje rada už před prvním kolem a už i v komunálních volbách, i v parlamentních volbách zněla, nevyhazujte lístky ty nepoužité do toho koše, který tam je připraven v každé volební místnosti. Radši si je vemte sebou a spalte je doma, právě aby nemohlo docházet k jejich výměně nebo záměně anebo nějaké manipulaci. Takže já nevím, Jardo, jestli víš ty, co se děje s těmi vyhozenými lístky? No měli by je jako řádně nějakým způsobem řádně zlikvidovat. V každém případě by to měli, když to zavřou, tak asi by ten koš měl být odnesen nebo něco takového. Já nevím, nebyl jsem členem volební komise. Já taky si nepamatuju, já jsem byl členem volební komise jednou hned na počátku 90. let a tak tam to už si to nepamatuju. A ani nevím o tom, že by měly být nepoužité lístky evidovány, tak o tom nevím, ale znova opakuju, moje rada zní, nepoužité lístky volební
nenechávejte v té místnosti, odnášejte si je domů, protože v tomto druhém kole prezidentských voleb nedostanete volební lístky do poštou domů, ale obdržíte je ve volebních místnostech. Obdržíte dva lístky, Pavla a Babiše. Ať už volíte kohokoliv, ten druhý lístek tam nevyhazujte a vezměte si ho sebou domů, kde ho můžete zlikvidovat. Tak, teď mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchačka. Stižte se, rádio. Já to vzpomím hnedka. Ano, no to nejde tak rychle. Už na tom pracuju. Dobrý večer, tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Velice vás zdravím, pane Kapal. Zdravím vašeho hosta. A mám otázku, ale nejdřív vám třeba odpovím, co se děje s těma volebníma listkama nepoužitýma, jestli chcete vědět. Neboť jsem teda bývala, byla už moc krát ve volební komisi. V podstatě ten koš, kam to hážou lidé, ten tam je prostě přístupný, ty dva dny tam je prostě otevřený. Na konci se zavazuje a odváží si ho ta tajemnice na úřad a do dalšího velkého papírového pytle se na konci po těch dvou volebních dnech dávají ty lístky, které se vůbec nepoužily. Ty, které jsou tam proto, aby se lidem dávali, když vlastně se buď zaponou lístky, anebo když se v druhém kole vůbec vlastně lidé nedostávají volební lístky do schránek, takže je nemají vůbec a vlastně si je vyzvedávají ve volební komisi. Takže ty tam taky vlastně zůstanou nějaký, že jo, samozřejmě, protože jich je vždycky hafo, jo, když jo, jich je velké množství v podstatě. Je jich tolik, kdyby náhodou přišli vlastně všichni voliči. Ty, prostě ten okrsek má třeba 800 voličů, že jo, napsaných prostě rozdělených po těch ulicích a kdyby náhodou přišli opravdu všichni, tak vlastně je tam skutečně takový množství těch volebních lístků, aby to pokrylo případně toho množství. Ano, tak a teď tu otázku. Chtěla jsem se zeptat pana Bašty, velice tak jednoduše, dvě otázky, když by byl napadnut, z kolika procent si myslíš, že se tak stane, nebo z kolika procent si myslíš, že se tak nestane, bude napaden jiná země, krom Ukrajiny, to je jedna otázka, a budeme napadeným my, a jestli ta pravděpodobnost je tolik nebo tolik. Prostě jenom jeho subjektivní odhad, nic víc, jenom takovej prostě nástřel. Dobře. Jestli se můžu zeptat takhle. Ano. Jo, a pane Kapal, jenom vám chci jenom připomenout, až budete mít čas, já vím, že teď máte starosti, a přeju uzdravení paní Soně, až budete mít čas, odpověste mi na maila. Ohledně toho spojení na pana tady... Jo, jenom, že já tam mám každý den asi 100 mailů. Jo. Nejlepší bude, když mi napíšete na ten telefon SMSku a napíšete mi, protože se mi to tam neobjevuje celý, a do toho mi napíšete ten telefon a já ho předám panu Buckýmu. Dobře, tak jo. Aby jo, to, zkusím to teda udělat. Protože takhle, já, když mi pošlete SMSku, tak tam není vidět celé číslo na tom, jo? Tak mi to do toho textu napište to číslo a já mu ho předám, ten telefon, a abyste se mohli spojit. Mm-hmm. Já jsem vám psala mail a to vám ale si zapadlo jenom, v tom množství všech. Říkám, dalších, mě tam teďka chodí, teďka každý den mi tam chodí přes 100, 150 mailů, já opravdu nemám čas to ani všechno číst. Jo, no, tak teď hlavně přeju, ať to dopadne dobře, ty zdravotní problémy, ať odezněj a je vše dobré. No, já taky, taky si to moc přeju. Děkuju. To vám přeji. Hezký večer, naschledanou, naslyšenou. Tak Jardo, otázka. Naslyšenou, já jenom bych odpověděl, tak ta pravděpodobnost zatím jako asi moc vysoká není, ale bude to záležet na tom dalším vývoji té války na Ukrajině, protože v okamžiku, kdy začne jedna z těch stran, které tam bojují, prohrávat, tak to nebezpečí se zvyšuje. Pokud by byla napadena některá z členských zemí NATO, tadyhle v tom případě pravděpodobně Polsko, který je na té frontové linii, tak
by do toho zřetelně, zejména pak za této situace, nějakým způsobem vstoupila celá aliance a máme tu velkou válku, která by se dotkla i České republiky. Můj takový odhad, ale to střílim od boku, je, že tahle pravděpodobnost může být 30%. Dobře, děkujeme za odpověď. A já jenom dodám, že pokud by tato velká válka, o které mluvil pan generální nebo náčelník generálního štábu Řehka, pokud vypukla, tak by to byla jaderná válka. To je celkem jasné. Tak jdeme dál na další otázku. Co si to... Dobrý večer, pánové. Je mi nablití z lidí. Pan Bašta bude rozumět, o čem píšu. Že taková bojovnice proti komunistům Holubová sedí v prezidentském duelu na Primě a fandí Pavlovi. Popřela ta s prominutím kráva vše, proti čemu se tady celý život vyhrazovala, a to byli komunisti. Je to morální mrzák a troska, nejen ona, ale radši přepnu program v televizi, než na ní koukat. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu Podhradu. To je přesně to, o čem jsme hovořili, Jardo. No to je ten dvojí metr a to je prostě to, že když je někdo poslušný a ví se, že bude dělat to, co se od něj bude požadovat, tak nevadí vůbec nic. Ale ono to taky vypovídá, to je moje otázka do té debaty, nevypovídá to taky o morálních kvalitách těchto lidí, jako je paní Holubová? Ano, samozřejmě, že to nějak vypovídá. Měli by si to pamatovat všichni, kteří to sledujou, a jako stačí málo. Když náhodou jim tam přijede divadelní zájezd a bude tam někdo, kdo tímhle způsobem vystupoval, no tak do toho divadla nejděte. Ještě jedna otázka. Tady u toho Pavla, tak on byl zarytým komunistou. Já jsem viděl toho jeho hodnocení, které uniklo z těch záznamů, tak a bylo to ofocené, tak on opravdu byl zarytým komunistou. A mě to tak, když jsem si to tak dával dohromady, tak a chci se tě zeptat jako historika, jestli to je běžná záležitost. Mě to totiž připomnělo to, co zažíval moje rodina a moje babička. Tam u nás, babička měla obchod a tam u nás byl člověk, který byl konfident gestapa, ale tři čtvrtě roku před koncem války už viděl, že to jako nacisti prohrávají Němci, a tak se okamžitě jakoby zapojil do odboje a tento konfident gestapa potom byl jeden z nejzarytějších a nejhorlivějších komunistů a dotáhl to až na tajemníka Národního výboru. Bylo to běžné, nebo to byla výjimka, tenhle ten člověk? Ne, je to úplně běžné. A právě lidi, kteří jsou fanatici na jednu stranu, tak se velice snadno stavají fanatiky na stranu druhou. To právě bylo, o tom existuje spousta psychologických studií, které mimo jiné ukazují, že prostě jestliže je někdo jednou fanatik, tak bude fanatikem po celý život, a jestliže je někdo z takové pravověrné komunistické rodiny, jako pan generál Pavel byl, tak se nebude i nadále stýkat s nikým jiným než s těma komunistama, byť bývalýma. Ano, se podívejte, jeho otec byl komunista, matka myslím taky, první manželka byla komunistka, druhá manželka byla komunistka, ta stávající. No tak jako Ježíš, jako co chcete, no tak budeme mít zarytého komunistu jako prezidenta, no to už jsme tu měli. A první dáma Politručka. Ano, a první dáma Politručka se vzděla politruckým vzděláním. Ano, přesně tak.
Tak máme tady další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana Baštu. Škoda, že nám to nevyšlo. Je mi to líto, pane Bašto, a chci se zeptat právě i na ten volební výsledek v prvním kole. Jakoby lidí, kteří podporují SPD, je kolem 500 000, jo. A třeba ta půlka vás nevolila, tak to vychází na těch 250 000 hlasů, co jste dostal. Ne, jo? Ne, Pepo, ale právě pan Bašta tady říkal ze začátku, že těch voličů SPD bylo minimum. Ze začátku říkal právě já. Podle těch výsledků to vypadá, že mě volilo asi 90 000 voličů SPD. Zatímco 260 000 jich v prvním kole volilo Andreje Babiše. Dobře. Dobře, ale mně to pořád přijde strašně málo. Strašně málo, protože vás podporovali jak Trikolora a různé tyhle ty, jakoby uskupení a hnutí na té vlastenecké scéně. A přijde mi to hrozně malý číslo, hrozně strašně malý číslo. No navíc 260 000, říká pan Bašta, voličů, kteří volili v parlamentních volbách SPD, tak teď v prvním kole volili 260 000 členů SPD, nebo voličů SPD, volilo Andreje Babiše. Jo, a jako já jsem pozbíral voliče prakticky ze všech stran. A bohužel jako ty voliči SPD tvořili pouze třetinu mé podpory. Pardon. Já tomu pořád nechci věřit, že jsme takhle opravdu hloupí a otupělý národ. Já pořád tomu nechci věřit, že je tolik lidí takhle ovlivněných tou propagandou. Víc se o tom přeci bavíme takhle ve společnosti. Dobře, část voličů SPD, bývalých voličů SPD, teda když budu citovat ty výzkumy, tak volila také Petra Pavla a poměrně dost těch volbám nešlo. No, ale jsou tady velký i nesrovnalosti jakoby celkově v tomhle tom volebním pod vedením Rakušana, ministerstva vnitra, tak jsou tam velké nesrovnalosti při vedení téhleté volby prezidenta. Tak jo, děkuju moc a nebudu zdržovat, ať se dostane ještě na další. Dobrou noc přeji a držme spolu. Naschle. Tohle je právě nejhorší zjištění, Jardo. Tohle to je nejhorší, co nás mohlo počkat. A zase já tady říkal, ti voliči SPD jsou snad nejvíce malověrní a jsou schopní tu svoji původní volbu změnit. Z jakýchkoliv důvodů. No. Nechápu to. Ale to je český volič. Tohleto se stalo, pamatuješ z historie, co se dělo, když se volil rakouský sněm čeští zástupci? Kolik Čechů tehdy málo volilo ty český zástupce a spíš volili Rakušany, aby byli in? No, to bylo jenom málo kdy. Tam ve srovnání s dneškem, tam jako ta kázeň voličská byla daleko vyšší. Ano, ale byli. A to bylo také dáno tím, že daleko víc lidí se angažovalo přímo politicky. To já vždycky dávám jako takový příklad, že za první republiky, když se spočítali mezi českými voliči, jo, protože tam se rozlišovali čeští nebo českoslovenští a němečtí voliči, tak českých voličů bylo asi 8 milionů. Volby byly povinné, takže k ním chodili všichni. A víš, kolik bylo lidí, kteří byli členy politických stran tenkrát? Nevím. 800 000. Znamená 10% voličů
bylo organizováno v politických stranách. Takže potom ty volby měly úplně jinou výpovědní hodnotu. Že jo? Navíc tyhle přímé prezidentské volby mají, a na to upozorňoval jako bývalý prezident Václav Klaus, tak trochu také charakter volby královny krásy, kdy část voličů usuzuje hlavně podle toho, jak ten člověk vypadá. Přesně tak, ano. Já jsem sám zažil v Krámě, nějakém tom supermarketu, nebudu ho jmenovat, kdy jsme byli nakoupit, jak se tam bavili dvě starší paní. A ta jedna říká, no já budu volit Pavla, on je tak pěknej. Jo. A to též jsem slyšel, když se volil tehdy Gross do sněmovny, jo, tak se ženský a hlavně ty starší úplně rozplývali, jak krásný, jak je mladý, ale co to je za člověka, jak pracuje, to vůbec nevěděli a neřešili to. Bohužel to tak je. Ano, ano. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane Bašto. Když vyhraje Babiš, umíte si představit ten svátek demokracie na ulicích? Ten virvál? S pozdravem, Mirek. Ano, to už jsme přece zažili při posledních volbách. Když byl zvolen Miloš Zeman, tak pak pochodovali po ulicích s transparentama, že Miloš Zeman není můj prezident. Ano, dávali mu červené karty. A používali červené karty. Ano, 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 ano. Takže pokud by vyhrál Babiš, tak se to dá čekat taky. A teďka mi řekni ještě jedno, Jardo, jednu věc. Voliči SPD a voliči Babiše nejsou tak agresivní ani verbálně na těch sociálních sítích, jako jsou voliči Pětikolky a Pavla. Stejně tak to bylo v loni nebo v době covidové, kdy ti lidé, kteří odmítali z principu se nechat očkovat proti covidu, měli pravdu, se ukázalo, tak oni tolerovali přání někoho se nechat očkovat na rozdíl od těch druhých, kteří ty neočkované doslova nenáviděli. Kde se to v těch českých lidech bere? Ano, tak to je jako docela zřejmý náběh na fašizaci společnosti. Ano. A tady se to bere především tím, na vině jsou hlavně média. Přesně tak, ano. My tady v podstatě máme mediokracii, no. Žádnou demokracii, no. Ale mediokracii. Tak otázka pro pana Baštu. Je vložení bílého papíru do volební obálky řešením volby mezi mírem a válkou? Vít, volič SPD a pana Bašty v prvním kole. No, jako víte, pokud jde u pana Andreje Babiše, tak můj dojem z něj je, že on nejdřív řekne ne a pak na to kejbne. Ale nejlépe to charakterizoval jeden můj kamarád, který říkal, no pro mě je to úplně jasný. Když vyhraje Pavel, dojde k nějaké krizové situaci, tak mě zavřou v pondělí. Když vyhraje Andrej Babiš, tak mě zavřou až ve středu. A plus je to úterý, kdy se může něco stát a změnit. Takže jako na druhou stranu, já jsem už v průběhu ty volební kampaně řekl, že tam půjdu, že k volbám půjdu, ale hodím tam bílý lístek. Na druhou stranu vyzývám všechny, kteří mě dřív volili, ať těm volbám jdou a zváží sami, co chtějí. Jestli jako si myslí, tak jako já, že není na výběr, anebo mají pocit, že hold potřebují ten odklad do té středy. Já se domnívám, že než jít k volbám, vážit tam tu cestu a dát tam bílý lístek, neplatný lístek, je naprosto stejný případ, jako se na to vykašlat a zůstat doma v teple. Jo, no. Výsledek je úplně stejný, protože se tady nehraje na voličské kvóru. Je třeba jít k volbám a je třeba taky ukázat, že jako to procento
Ne, těch, kterým se to nelíbí, je dost vysoký. Tím je to úplně já jedno. Já jsem byl na Ukrajině, tak tam měli součástí volebního zákona také hlasování proti všem. A tam, kdyby to tuším dosáhlo 1/3 voličů, tak by se volby museli opakovat. Možná by nebylo špatné něco podobného zavést taky tady u nás. Je to tak, ale já zase tady říkám, že já k těm volbám půjdu a hodím to Andreji Babišovi a právě proto, že budu ve skrytu duše doufat, že v ono úterý se přece jenom něco stane. Ano, ano. Takže tak to vidím já a říkám to úplně jasně a říkám to dlouhou dobu. Já jsem sváhal, když začal jsem váhat, když vystoupil Andrej Babiš proti SPD, on to teďka někdy zase dementoval, že to takhle nebylo a já nevím, co ještě. Nicméně, ty jsi mi v podstatě pomohl, ano, kvůli tomu úterku, kdyby se něco mohlo stát, to hodím Babišovi. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i pana Baštu a zdravím taky všechny posluchače na Svobodnou rádio. Já teda osobně, jo, to je můj názor, ale si myslím, že volbám se, přemýšlel jsem taky, že nepůjdu. Po nějakých bílých lístkách nebo přeskrtnutých vůbec neuvažuji, protože to je blbost, to je zbytečná potom chůze k tomu, do té volební místnosti. Prostě budu volit tak, jak budu volit a budu volit samozřejmě to menší, myslím si, menší zlo. Lampasáka s lampasačkou na hrad, oba dva komunistí, oba dva, doopravdy, to byli v kontrarozvědce, já nevím v čem, to, a nakonec ta jeho manželka byla zvolená asi 88 a za rok vystoupila, no takový kretény, já přece volit nemůžu. Byli dost starý, takhle, byli dost starý. Kdyby to udělal 20 leté, jak to jako byl pan Bašta, že někam vstoupil nebo takovýhle, nebo jin, pan, tak to beru. Pan Bašta ale, nikdy nebyl v KSČ? Nemyslím, jako, že může dneska, jak říkal, že prostě hodil, že teda volil na to, a protože souhlasí, jako a potom, když, aby nebyl proti, když tam chtělo Finsko, nebo to beru, tohle to beru. Ale takhle obrovsky obracet během roku a dospělý člověk, doopravdy dospělý, vyspělý, který už má mít rozum, to si může dovolit tak 15letý kluk. To se nezlobte. A jinak si pořád myslím, že ty volby byly naprosto zmanipulované. Naprosto. No. Proč asi to dávali tomu Hewlett Packard a tohleto. Teď je to kravina úplná, je to nesmysl a mimo to teda jako kdo to nějak zkontroluje? Nikdo. Nikdo. A celý tohle ta sranda, že tam jdeme a poctivě tam házíme hlasy, tak si z nás dělají blázny. Podívejte se, když většina lidí je proti této vládě. Pane Václave, zkraťte to prosím. Je tady další lidi. Rychle. Prostě jsou, tleta, většina lidí je proti této vládě a najednou hází hlasy. Díky, na shledanou. Na shledanou. Je to tak, no. Je to ano. Neskutečný, no. Chceš to k tomu něco, Jardo? Ne, tak já mám pocit, že tam k tomu, jako to už jsme říkali, to se prostě komentovat nedá. A já jenom opakuju jednu věc, protože jsem v té sněmovně vidím, jaké mají nachystané zákony, vidím, co všechno se bude dít, tak právě ti, kteří dnes takovým nadšením volí pana generála, tak pak se budou divit, v jakém rozběhu narazí do zdi a budou se z toho vzpamatovávat kolik let. Ano, jestli se toho vůbec z toho vzpamatují. No, tak. Další SMSka, teď byl telefon, teď SMSka. Dobrý večer, vážní pánové. Navrhuji pana Baštu na čestného prezidenta Svobodného rádia, když se nám to nepodařilo u voleb. Hodně zdraví a pohody vám všem přeje Michal 62. Tak
To mě nenapadlo, pane Michale. No, tak jako na čestné tituly si nepotrpím. Já vím. Ale jako víte, co je zapotřebí se připravit na to, co nás bude čekat, a já osobně jsem to říkal, když se mě na to ptali v televizi, tuhle na Primě po ránu v pořadu Dobrý den, tak se mě ptali, co budu dělat tenhle rok. Tak já jsem říkal, až do konce tohohle roku budu prát za svobodu slova, protože to bude první, co nám budu chtít sebrat. A už a nám to berou. Seberou peníze, bydlení a všechny další věci. Ale nejdřív nám seberou svobodu slova. Ale Jardo, oni nám už ji berou. Vy jsi náš případ. Ano, ano. Další SMS-ka. Dobrý večer, jsem volič pana Bašty a chovám k němu velkou úctu, ale zaznamenal jsem na YouTube v jednom z rozhovorů, které před časem poskytl na rádiu Univerzum, že hovořil o anexi Krymu. Mohl by to vysvětlit, nebo přechod Krymu k Ruské federace považuje za anexi? Děkuji. Jirka z Pardubic. Bavili jsme se tenkrát o tom, že došlo k tomu, k čemu, že to je stejný případ, jako bylo Kosovo. A já jsem to srovnával, proto jsem použil tenhle termín. A z hlediska mezinárodního práva prostě ten přechod byla v tomto případě anexa. Která potom byla samozřejmě referendem zlegitimizována. Tak, máme další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, zdraví vás David z Českého Těšina. Já jsem se chtěl zeptat pana Bašty, jestli mu není líto, že se nepřidal k panu Hüschlerovi a neodešel z té debaty. Jak byla ta předposlední debata na Nově, která byla úplně cinknutá, že ji rozdělili. Nelitoval jsem toho, já jsem to pak komentoval při tom odchodu, protože jsem říkal, že jako podle mého názoru neplatí, že kdo uteče, ten vyhraje. Naopak, jako vyhrát šanci má ten, kdo bude bojovat do poslední chvíle. A využije všech možností, které jsou. Stačí. Dobře, tak jo, mějte se. Naschle. Tak vezmeme další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale a Bašto. Děkuji za krásný pořad. Pana Baštu jsem volila a je mi moc líto, že to nevyšlo. Byl by skvělý a moudrý prezident. Prosím o radu, jestli se dá ještě sehnat kniha pana Bašty o Rapštejně. Nemůžu ji nikde sehnat. Máme kousek od Rapštejna chalupu a musíme říct, že je tady opravdu krásně a sám Rapštejn je perla. Mějte se moc krásně a paní Soně přeji brzké uzdravení. Eva Sedláčková z Karlových Var. Za Soňu vám moc krát děkuju. Ta teďka leží samozřejmě, protože musí. Ale ještě na příště. Tak Jardo. Pokud je o tu knižku, to je to prokletí Rapštejnské skály. Já se zeptám, jestli nezůstalo něco ještě v nakladatelství ve skladu. A když tak bych ji nejspíš nechal v Manětíně, až pojedu na chalupu, tak bych to tam nechal, jestli to půjde u pana Beneše, který tam má prodejnu, takže nějaké ty domácí potřeby. On je tam kdysi ty knížky taky prodával. Takže jo. Takže pro paní je to zpráva, aby si tam potom eventuálně zajela a vyzvedla si to, tu knížku u pana, jak jsi ho jmenoval? Beneše. Beneše, ano. Tak, jinak můžu říct, že já jsem četl tvé knížky, teď tu třetí knížku, ty Stát jsme my, a opravdu obě dvě ty historické knížky byly pěkně napsané, moc se mi to líbilo a mám tady ještě tu jednu poslední a budu ji číst taky potom. Jo. Díky. Tak mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Bašto. Co říkáte na slova generála Pavla? Jediná možnost, jak v dané situaci je pomoct Ukrajině tu válku vyhrát,
my to můžeme naší strany právě z naší strany tím, že vstoupíme do války s Ruskem. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. PS, videozáznam mohu poslat. To, já jsem to nezaznamenal, ale ne. Jako, nejspíš, jestli tohle říkal někde na besedě, nebo tak, ne, v médiích jsem o to ne. V médiích jsem na to nenarazil, no jako odpovídá to tomu, co jsem už říkal a co si o něm myslím. Přesně tak. Další otázka. Dobrý večer. Věčná škoda, pane Bašto, že jste neuspěl. Samozřejmě díky mediální žumpě, u které je už standardem nefér jednání. Ale co vidím jako velké nebezpečí, protože zbytky demokracie v naší zemi, je ta obskurní aktivita divoženky paní Jourové, už i směrem k miliardáři Maskovi. Jak to vnímáte, prosím? Jinak volám B, nikoliv jako Bašta, nýbrž jako Babiš. Bohužel není možno tentokrát jinak, píše Marian K. ze Severní Moravy. Pane Mariane, než bude hovořit pan Bašta, přesně to, a on mi tam řekl krásnou větu. Když zvolíme pana generála Pavla, bude válka v pondělí. Když Babiše, bude ve středu. Ale v to úterý se něco může stát, co by tomu zabránilo. A proto i já budu volit Babiše. Se skřípotem zubů, ale budu. Tak Jardo, co říkáš na tuto otázku? Co říkáš na Jourovou? No, jako ano, ona to prosazuje v rámci Evropské unie a jako naše vláda samozřejmě a ministerstvo vnitra a další a jako budou dělat, co budou moct, aby její očekávání překonali. No, jako ano, posouváme se do stavu totality, která bude inspirována přímo z Evropské komise. Ano, a protože jsme podepsali nuceně, podepsal prezident Klaus Lisabonskou smlouvu, kde jsme se zavázali, že rozhodnutí Evropské komise budeme muset respektovat. Ano. Takže bohužel. Tak další otázka bude zřejmě poslední, jak vidím tady na hodinách. Dobrý večer, i dnes vás poslouchám, co mohu. Jak můžu, tak šířím web Svobodného rádia. Škoda, že pořád málo lidí ví, že existujete a děláte právě pro nás. Zdravím vás i pana Baštu, volil jsem jej. Prosím o odpověď na otázku. Lze zabránit, aby nám počítala firma Hewitt Packard, což je absurdní, hlasy voličů a programově sfalšovala výsledky? Děkuji, posluchač a podporovatel z Ostravy. Tak dá se to žalovat, což už se stalo. Jestli se nemýlím, tak jsem se díval na to, že byla podána žaloba a pak na to téma proběhla tisková konference. Já si myslím, že až skončí volby, tak přijde celá řada žalob, které budou na jejich průběh a je pak teda otázka, jak se k tomu postaví zejména nejenom nejvyšší správní soud, ale v konečné instanci ústavní soud a úplně nakonec Evropský soud pro lidská práva. Ve Štrasburku. Tak já jenom dodám, že tu žalobu dělali skupina právníků, které v té skupině je taky ekonom, energetik, pan Vladimír Štěpán, a právě o té žalobě, kterou podali na neplatnost voleb z toho důvodu, hovořil pan Štěpán v pondělí, když tady byl u mě. Je to v záznamu, můžete si to poslechnout, je to na YouTube a snad je to i u nás v archivu. Tam se ta žaloba jednala o to, že ministerstvo vnitra, je to žaloba na vnitro, že nevyhlásilo standardní veřejnou soutěž a za druhé, že podle našeho volebního zákona měli hlasy počítat ministr vnitra a nikoli soukromá firma.
Ohledně posledních voleb už to tak bylo, že to počítala Hewlett-Packard a nejvyšší správní soud dal potom za pochybení ministerstvu vnitra 1 000 000 korun pokuty. A je otázka, co jim dá za opakované pochybení. Přesně tak. Ale Jardo, myslíš si, že by někdo tady ty prezidentské volby zrušil, že by tady měl nějaký soud koule na to, aby dodržel tady platné zákony v této zemi? No, jako jeden můj kamarád zažertoval a říkal právě těm, kdo chtěli tu žalobu podat, tak říká, no počkej, jen to podej. A když vyhraje Babiš, tak ti soud vyhoví. Ano, ano, to je velmi rozumné. Kdyby vyhrál Babiš, tak ten soud vyhoví. Přesně tak. Jo, tak... takže to je také od těch poměrek, ve kterých žijeme. Takže, ano, takhle tady žijeme. Ano. Jardo, moc krát ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Já vím, že potřebuješ teďka si odpočinout po té náročné kampani. No a přeju ti hodně, hodně sil, zdraví a úspěchů v té práci ve sněmovně a vůbec v politice. No a zároveň zdravíme a hlavně to zdravíčko, aby tady bylo, my to teďka ano. máme, tak to ti taky moc přejeme a já věřím, že nejenom za nás, za Svobodné rádio, ale i za naše posluchače. Ano, a já děkuju taky a nedíval bych se na to tak pesimisticky, nebo no, budou další volby a celé se to může poměrně rychle změnit. Může, pokud budou chtít lidi. No, až narazí do té zdi, tak jim to dojde. Přesně tak. Takže, tak Jardo, dej se hezky, děkuju moc a dobrou noc. Děkuju, dobrou noc. Vážení přátelé, tak ještě úplně na závěr. Já osobně, stejně jako to říkal Jaroslav Bašta, abyste si rozhodli sami, jestli půjdete a koho budete volit ve volbách. Je to na každém, je to svým způsobem referendum. A já osobně půjdu v sobotu, pojedu volit a hodím to Babišovi. A lístek s Pavlem si vemu domů a obřadně ho hodím do hořícího krbu. Dobrou noc.